Zdar lidi, tady Doč a tohle je další Ego Boost, tentokrát to bude Shadowmourne, už se na ní hrozně těším. Z největší pravděpodobností už to je hotový, já jsem si nebyl jistý, kdy mám natáčet, ale asi jsem se trochu zpozdil. A tady už uvidíte asi jenom finále, jaký přeberu. No a samozřejmě tu je ještě jeden quest, kdy musím zabít Lich Kinga, na což se docela dost těším. A potom dostanu ještě spoustu dalších odměn, jako mounta, pár hraček a další takovýhle ptákoviny, který budu moct prodat, řekněme, plus minus za 100 000 goldů. Takže tohle je první část a přesuneme se k Lich Kingovi. Tak a tady je hned druhá část s Lich Kingem. Jakmile ho zabiju, tak bych s největší pravděpodobností měl dostat všechny ty itemy, takže teď ho rozstřílim. A potom si zajdu odevzdat ten quest a pokecám se všema těma lidma. Shadowmourne je jedna z nejlukrativnějších legendárek, protože právě získáte všechny ty itemy, včetně mounta na prodej. A prodávají se za docela dost peněz, takže si docela vyděláte tím, že ji uděláte. Není to jako u ostatních legendárek, kde třeba musíte platit 10 000, abyste si je udělali. Ale tady vlastně jenom farmíte, dalo by se říct, věci, uděláte pár questů a máte to hotový a ještě na tom vyděláte. Jsou by champions a tak, už asi po 100 milionů. Doufám, že padne mount teda samozřejmě. Klasicky. Jo, vidíte, že už mám Shadowmourne a že kolem mě se točí duše. To je tak luxusní efekt. Teda. Úplně ho miluju. Tak, jsem zvědavý tady na sabotérku, jestli odhodí nějaký AOEčko. No, teď v tom bude stát určitě. A nestála, šikovná. Tak. Teď to chce spustit burst. Sakra ty duše, to je fakt skvělý. To. Škoda, že už Shadowmourne to nemůže být jakoby dostatečně funkční jako dřív. Jo, teď už maximálně na time walkingy. A jinak teda samozřejmě na to vydělávání, no, ale určitě bych ji chtěl ještě teď. Dobrý. Bude brutální klikání určitě v tom videu, to bude skvělý. Taky nebudu skoro vůbec slyšet, protože jsem nachcípanej, takže to bude taky další pozitivum. A další sněhová vločka. Jakož nemám addon, tak já ani nevidím ty vločky, což je taky pozitivní. Tak a poslední roztřískávačka Lich Kinga. Zhebni. Tak. Mě tak napadá, jak se vlastně vrátím na začátek, odevzdat ten quest. Já už se nejsem jistý, jestli je tu nějaký portál zpátky, to když zabijete Lich Kinga. No, to uvidíme za chvíli. Sek. Za chvíli zase uvidíte ten efekt těch duší a soul fragment, už to lítá. Bože, to je luxusní. Šest fragmentů, sedm fragmentů, osm fragmentů, devět fragmentů. Sakra, to je luxus. Exploze. Nice. No už chcípni. Už mi dej ty věci. Všechny ty věci chci. Light, give me one last blessing. Nebo co to říká tam. Tak některý ty raidy, to jak furt musí pro ty mounty a furt to nepadá, tak už je fakt znáte z paměti všechny ty jejich hlášky a prostě všechny ty hlody a furt dokola to samý. No jasně, give me strength to shatter these bones. Jump. Jelej Tyrione. Dej nám mounta. Jako jestli zase padne mount, tak to už bude finále. Jo. To vám říkám, že už to bude přehnané.
Tak rychle odkliknout. Yes. A mount nepadnul, překvapivě. Tak a já jsem vyfasoval teda tohleto. In Icecrown Citadel. A teď musím... No a teď já se asi musím zabít, no já nevím teď, kudy se jde vlastně zpátky. No dobře, zabiju se, to bude asi nejrychlejší. Teď mi určitě v komentech řeknete, Doji, ty jsi idiot, teď tamhle byl portál. A já řeknu, aha, no to jsem teda fakt idiot, on tam byl portál. A to nevadí. Tohle je teoreticky nejrychlejší cesta, i když, no, 10 durability, no, to nevadí, to nevadí, to nějak přežiju. Tak jo, a... Ježíš, já už se tak těším, až to všechno prodám a všechny ty goldy. Tyjo. Já si musím udělat tu Shadow Moon na všechny ty charaktery, co jim můžou používat, tyjo, protože to je jako hodně lukrativní záležitost. Ještě vypadá fakt luxusně. A mě na DKčko jí teda chci, tyjo. Tam se bude opravdu, opravdu hodit. Tak a teď si tu budu muset se všema těma blbcema potom pokecat. Mám to. Mám to. Co z tohleto? My God! Já už myslel, že to je hotový. No! A, tamhle. Jo, oni jsou všude tady. No, tak to potom budu muset udělat. To ani nevím, co to je. No, nevadí. Takže. Muradin. Jo, počkat, já to mám v té bedně. No, já jsem fakt úplný idiot. Tak jo. Pokecat s Muradinem. Čau Muradine. Muradin's Favor. V aukci aktuálně za 18 tisíc. Není problém. Olad. No to mi povídej. To byly časy, kámo, co? Aha. No to, ty, úplně, na to si úplně vzpomínám. A už drž hubu, chci si pobrat ty ostatní věci. No, fajn. No, to teda. No, to by byly. Ne, už drží hubu. Fajn. Dobrý? Dobrý. Tak. Zbytek. Jaina? Jaina Lockett. Tak. Za 4 000. Portál do Dalaranu. Nebudeš mít vykecávku? Ne, má vykecávku. Ach, dobře. No, to je dojemný. Já dobrý. Tak Sylvanas, ta bude určitě štěstím bez sebe. Co to je? To je hračka za 10 tisíc, paráda.
Jo, Sylvanas. Sylvanas je úžasná. Tak. A Bard of Lightbringer za 30 tisíc, není problém. Jo, vidíte, že už se to tady docela naschromáždilo, ano. To je skvělý. Ještě poděkoval. Dobrák je to. No a Morgaine. To je asi to nejdůležitější v podstatě. Jo, Charger. Jo, což je tenhle ten kůň vedle něj v podstatě. Vidíte, že prostě tady tenhle ten mount 45 tisíc aktuálně v aukci, tahle tato je 10 tisíc, ta bar 30 tisíc, tahle ta hračka 18 tisíc, jo, a tahle ta teleportovací věc 4 tisíce, jo. Dohromady je to neskutečných peněz, takže všem doporučuji, pokud chcete nějaký goldy a chcete mít zároveň nějakou fajn legendárku, tak tohle by byla, měla být první, kterou vy uděláte. Tak se vykecej. Ale. Otec ho navštívil. No, tak jo, tohle by byla teda Shadowmourna a můj skvělý ego boost. Pokud se vám video líbilo, hoďte like, pokud hodně, hoďte odběr, budu moc rád. Přijďte se k nám na Facebooku, je nás tam málo. To je ode mě všechno a zatím se mějte.